vybere na ten svůj termín. Můžu si lehnout na to lehátko? Halo, ale tady už jsem já. Pro přehledné vyřízení požadavku pacientů a vyhnutí se nepříjemným situacím používáme u nás v ordinaci rezervační systém Medevio. Proč jsem si já vybrala Medevio? Za prvé, přehlednost. Veškeré nové rezervace nebo požadavky o změně termínu nebo i dotazy pacientů se zobrazují na jednom místě. Veškerá komunikace probíhá přímo v systému. Odpadá tím pádem nutnost telefonátu, e-mailu nebo dalšího složitého propojení komunikačních kanálů. Celý tým má okamžitý přehled a většinu požadavků dokáže vyřešit jedním kliknutím, což výrazně zrychluje administrativu. Za druhé, snadné ovládání. Systém je intuitivní a snadno ovládatelný jak v počítači, tak v mobilní aplikaci. Díky tomu můžete pracovat s kalendářem a požadavky v podstatě odkudkoliv. Po třetí, a to je to, čím si mě Medevio získalo, je kvalitní zákaznická podpora. Medevio je česká firma a velkou předností je ochotná a rychlá podpora ze strany Medevia. Jakékoliv požadavky, případné dotazy nebo návrhy na zlepšení jsou řešeny bez zbytečné prodlevy. Zvednou vám telefon. A to mám na nich ráda.